Vítejte u dnešního make-up tutoriálu, je to oficiálně podzim se svými krásnými barvami, ranními mlhami a všudy přítomným deštěm a já jsem konečně měla možnost dodělat poslední roční období do mé malé série. Po zimě, jaru a létu je tu tedy podzim v trochu fantasy podání podzimní elfky. Tentokrát se nebudeme zdržovat make-upem jakože základem, takže jsem ho nanesla a také jsem zamaskovala obočí, odkaz na samostatné video najdete nahoře v rohu. Začneme s touto super podzimně laděnou paletkou stínů a za pomocí hnědého stínu vytvořím tvar javorového listu do středu čela. Postupně začnu za pomocí toho stínu list stínovat směrem dovnitř, kde podél vnějších okrajů nakonec bude hnědý stín, který postupně pokračuje do oranžového a ve středu do žlutého. Černou vodou ředitelnou barvou poté list orámuji a ještě trochu zvýrazním ty nejzazší okraje rozmazáním linky. Na obě horní víčka namaluji super výraznou černou linku. Opravdu nemusí být perfektní, ta moje je vzdáleně perfektní, protože stejně bude fungovat jako takový základ. Kolem očí jsem se rozhodla vytvořit velmi zajímavé texturované líčení v odstínech, jak jinak než žluté, oranžové a červené. Takže nanásím stíny nepravidelně kolem očí a do jeho okolí v takových malých jakoby mráčcích. To bude náš základ, na který poté začnu nanášet vodou ředitelné barvy ve stejných odstínech, které nanáším kulatým štětcem, který mi vytvoří texturu podobnou nepravidelným tečkám. Prakticky opakuji celý postup, kdy vytvářím ty malinkaté různé mráčky kolem očí, dokud jsem spokojená s výsledkem. Jako poslední barvu nanáším černou, kterou koncentruji hlavně kolem té černé linky, aby všechno působilo velice abstraktně, ale stále tam ten efekt linky byl viditelný. Taky jsem se neubránila klasické technice nastříkané barvy, takže používám starý zubní kartáček a všechny čtyři barvy, tedy žlutou, oranžovou, červenou a černou, do okolí očí i opatrně nastříkám. Stejný efekt textury můžete vytvořit i za pomocí mořské houby, což jsem zkusila na prostor lícních kostí, abych to měla přece jenom trošku rychleji hotové. Opět nanáším ty stejné barvy a snažím se vytvořit abstraktní konturování. A stejně jako na očích, i tady to zakončím nastříkáním barvy zubním kartáčkem. A protože mi nyní přišel ten list tak trošku moc perfektní oproti tomu abstraktnímu líčení zbytku obličeje, trošku jsem rozmazala okraje opět tím kulatým štětečkem a dodala mu tak stejnou texturu, jako má zbytek. Myslím si, že hned to vypadá líp, protože je to jako celek. Přesouváme se na dekolt. Tam to nebude žádné překvapení. Do středu krku a dekoltu nanesu mořskou houbou žlutou barvu, kolem jejich vnějších okrajů poté oranžovou, postupně červenou a úplně na okraje trochu černé barvy.
abych si dodala trochu tvaru na ten dekolt a nebylo to takové ploché, trochu jsem hnědým a černým stínem zvýraznila okolí klíčních kostí a krku. Jako obvykle zakončím líčení rty. Použijí tekutou rtěnku od NYX a na ní ještě duochromatický lesk na rty, opět od NYX, který je mimochodem strašně krásný. Ještě jsem si přilepila umělé řasy, aby to líčení působilo něžněji a ženštěji a nasadila vaši oblíbenou blond paruku a umělé elfí uši. Taky jsem vyrobila jednoduchou čelenku z přírodnin, co jsem našla na procházce s Johankou a má podzimní elfka je hotová. Já doufám, že se vám líčení líbí. Napište mi do komentářů, jaké je vaše nejoblíbenější roční období a jaké líčení se vám ode mě nejvíce líbilo. Jsem moc zvědavá, které vyhraje. Mějte se krásně a se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Zatím ahoj!